Speciálně pro pana Taclíka, který se vrátil z Anglie a má paruku. To souhlasím. Divnou paruku. Lesem kráčí nasrané prasátko. Znáte Medicapů? Tak takovýhle prasátko, ale totálně nasraný. Totálně nasraný. A jde na kraji lesa, potká jezevce. A jde a plive, že ho prdí a sere. A potká to jezevce a říká, prasátku, proč je tak nasraný? Ty si už prdel, ty kreténe zasranej! Já jsem prostě nasranej, jako to prasátko, a ty jdi do hoven a vliš si prdel a zalezíš nám do té nory! No dobrý. Zalezí do té nory a prasátko je dál nasraný, ty nasraný. Potká Lišku. A Liška říká, prasátko, ty jsi nějaký nasraný. Jo, jsem nasraný na celý svět, na celý život, na všechny zvířátka, tady jsou skurvený v lese a ty krávo, ty jsi byli škundu a další tam na ty si nějaký díry a dej mi pokoj. Kráčí dál, jde na takovou pasetu a tam na té pasece, taková ta paseta, že orosená, tam se znáší taková éterická lesní víla, takový hladký vlasy, to prasátko tam vlíte, taky rosy, jo, a ty tam na to prasátko malé, proč si nasrané, ráda bych ti pomohla, normálně bych ti splnila 3 přání, ale ty jsi tak nasrané, že ti mohu splnit pouze 2. Řekni si jedno. Jo, tak chci, tak teda jedno teda chci, tak chci, aby tady byla taková obrovská hromada hoven a sraček a těch největších prostě píčovin. Staň si ty povůli. A opravdu na té krásné pasece, na tom paloučku, hromada sraček, hoven, růza. A to říká, no a 2. přání. No! A teď si v tom vyráchej trošku, ty píčo průsvitná!